Dalším bodem je uvolnění finančních prostředků na akci rozšíření parkovacích míst Belušova. V úvodové zprávě je popsáno, že tuto akci plánujeme už poměrně dlouho. Zastupitelstvo již v roce 2013 souhlasilo s tím, aby v případě nějakých úspor došlo uvolnění finančních prostředků na tuto akci. My jsme z důvodu čistoty chtěli i, aby to prošlo tímto novým zastupitelstvem, aby o tom bylo informováno. Čili chtěli bychom zrealizovat rozšíření parkovacích míst v Perušové ulici. Mělo by to být zhruba o 59 parkovacích stání. Stavební povolení máme vydáno, musí proběhnout samozřejmě soutěž a zmíněné finanční prostředky jsou uvedeny v materiálu. Otevírám rozpravu nebo upravuju dnes stávající zástavy. Paní zastupitelka Brhová, pak pan zastupitel Patřil. Dobré dopoledne ještě. Já jsem chtěla jenom krátce vysvětlit, proč se většinou asi zdržíme, nebo někteří budou proti, a to z toho důvodu, že tam byla jaksi nevole zase těch místních, nevím, tam vlastně byly výhrady vůči tomu, jestli ty náklady a přínosy jsou v nějaké rovnováze. Pravda je, že se tam, že to je zásah do zeleně, což se dá očekávat, že pokud se třeba rozšiřují ty parkovací místa, tak to je někdy nezbytné. Nicméně to, co už tady zaznělo, je to nákladné a je otázka, jestli když už prostě zasahujeme do zeleně, jestli potom nejít třeba cestou opravdu těch parkovacích domů, kdy už to místo více vyžitkujeme. Čili to jsou ty důvody a ty pochybnosti, které tam máme. To je přesně o tom, pak ještě veřejnou debatu bychom mohli udělat na to, protože co člověk to názor, toto je, řekněme, rozhodnutí, které si myslíme, že je smysluplné, jako vedení, jako koalice, v případě, že občané pak usoudí, že smysluplné není, tak nám to spočítají ve volbách. Nicméně ohledně té zeleně bude tam probíhat náhradní výsadba v těch místech, kde by došlo k kácení nebo něčemu takovému. Vždycky je to prostě pro a proti. Někdo to chce, někdo to nechce a musí mít člověk politickou odvahu a zodpovědnost to udělat a ne pouze bezbřeze hovořit o tom, jestli ano nebo ne. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Takže pro 29, proti 1, 4 se zdrželi. Paní zastupitelka Balabánová, poprosím o dobrý den. Já se chci výstavby parkovacího místa, nebo parkovacího místa v Berušově ulici, kde je teď velmi žalostný stav a dotčení občané se docela bouří, protože nečekali, že to vlastně bude mít až takovýto momentálně tam vykázáno 55 zrostlých, možná i více, 55 zrostlých stromů, které dokonce sázal pan samotný architekt Olštán. Nadále se tam vykázalo množství pásů keřů a zeleně, která vlastně tam schlazovala a v podstatě ta retence vody tam byla takto vyřešena. Takže já mám teď dotaz, jak předejít příště takovémuto plošnému mícení kácení, protože všané nedoufají, že tam teda už taková zeleň bude. Dále, jestli je teda možné nějak navázat s tou firmou, když to dobře to rozjeto, pokud by tam šlo udělat místo té vyasfaltované plochy, na nějakou vsakující dlažbu. Jestli to lze vstoupit do toho projektu. A jaká teda bude ta náprava? To by mě zajímalo, jestli to možná nějak odpovědět občany. Děkuji. Děkuji, takže chtěl bych jenom zdůraznit, nebylo to nic živelného, tato investiční akce byla i schválena tímto zastupitelstvem. Vznikne zhruba 50 nových parkovacích míst nebo 59 parkovacích míst. Na jedné straně samozřejmě někteří občané to jsou rozhořčeni, že to tam probíhá. Někteří občané jsou zase spokojeni, protože bude tam víc parkovacích míst.
Řádně bylo všude oznámeno, že dojde ke kácení a k likvidaci zeleně, která v rámci té stavby tam prostě být nemůže. Plánujeme a je z projektu náhradní výsadba, která tam okamžitě po té realizaci proběhne. A ohledně toho asfaltování, tam je to záležitost projektu, kdy TSK nechce přebírat a nepřebírá jiné povrchy, než jsou v zásadě asfaltové, to je z hlediska údržby. A zároveň to odvodnění bude řešeno tak, že tam je, bude dělána celá nová kanalizační vpust a vlastně všechno bude napojeno na kanalizaci. Takže to je k tomuto, není to žádná živelná akce, všechno to bylo plánováno, projednáno, ale přiznat, ale je logické, že nějakým způsobem to vždycky zasáhne do života občanů, že někomu se to líbí, někomu se to nelíbí. A ještě jsme se rozhodli, že aby nedošlo k tomu, že se celé to území Borušovy ulice udělá najednou, to by samozřejmě byl problém z hlediska parkování, tak to děláme etapově, aby došlo, tuším, že ve třech etapách k postupnému rozšíření těchto parkovacích míst. A znovu říkám, bude náhradní výsadba, která bude poplatná té dnešní době a tomu, jaká zeleň by měla v tomto území. Paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne, ještě jednou, já si teda neodpustím i na tohle chci ještě zareagovat, protože jsem nějak měla příležitost mluvit o tom s panem architektem Obersteinem a ten teda byl dost vlastně zničen z toho, že ty 25-leté stromy fakt vzali za své, protože můžeme mluvit o náhradní výsadbě, ale ta náhradní výsadba samozřejmě náhradní výsadbu nenahradíme 25-letý strom. Takže jako připomínka k tomu je, že to bylo všechno plánované, ale asi ty projekty by měly skutečně být připravované v nějaké šetrnosti vůči stávající zeleni. Já vím, že budou lidi nespokojení, když bych vzal za své prostě jeden strom, jo, ale v podstatě vzít to plošně všech těch 55 stromů, to je opravdu jako brutální zásah a vlastně v téhle chvíli nenahraditelný. Takže to je spíš jenom přímluva, abychom toto brali prostě v potaz, protože budeme 25 let čekat, až to zase vyroste.